nás dělí od 10:30 a další pohodové písničky uslyšíte už za moment. Dáme si třeba Petra Čáslavského Pokaždé, také zaspívají Činasky své vákuum. Dorazí i Karel Kryl nebo Petr Čejka s písničkou Večerníček pro dospělé. Je to písnička z roku 2002 a podrobnosti o ní nám prozradí kolega Karel Wagner právě teď. Česká hudební kronika s Karlem Wagnerem na rádiu Blaník. Milí moji Blaníci, nedá se nic dělat, ale vypadá to tak, že nám už žádné moc velké horko nebude. Pomalu také končíme předposlední čtvrtinu našeho letošního vzpomínání na písničky roku minulých a dnes si s vámi v České hudební kronice zavzpomínám na jednu píseň, která byla sice natočena kapelou Čejka Band v roce 2002, ale má daleko, daleko starší historii, neboť pokud vím, když jsem byl malý kluk, zpívali jsme si uhodně píseň, jejíž obsah jsme sice nechápali, ale moc se nám líbila, začínala. Vzali do vozu šáchy na paži, měl hezkou bundu a tak dále. V jakési verzi, pokud si dobře pamatuji, se mi dokonce slyšel zpívat i někdejšího velmi populárního zpěváka Richarda Adama. Petr Čejka tuhle pecku natočil právě v roce 2002 jen tak doma v obyváku na takzvaný sekvencer a přitočil, mám dojem, jenom kytaru. Pokud vím, přes tuto docela partizánskou nahrávku to byla píseň, která byla tady na vašem milovaném Blaníčku, třeba zrovna v roce 2006, asi nejhranější. Naspívali sám kapelník Petr Čejka s Madlenkou Zemanovou. Tahle píseň vlastně zavinila i to, že se tato dvojice dostala k sobě tak blízko, že z toho vznikly i dvě děti. A Madlenka se jmenuje už Čejkova. Čas letí jako střela a táta Báry a Matěj už nedávno oslavil padesátiny. U této pecky mne zaujaly dva fakty. Přestože kromě toho, který znám já, znal Petr Čejka už asi tři texty. Poslední, který nalezl, byl Adam v ráji. Ten nejaktuálnější ovšem nazval jako svoji verzi Jednou je málo. A co se nestalo? K autorství se přihlásili dědici velmi slavného textaře Bohuslava Nádvorníka a to by tedy měl být poslední oficiální autor tohoto textu. Posluchači si ovšem stejně tuto píseň nazvali podle svého a dnes si nikdo neřekne jinak než Večerníček pro dospělé. Víte co? Říkejte ji, jak chcete. Hlavně, ať se vám líbí. Tím druhým faktem je pokus o modernější a kvalitnější nahrávku, dokonce z dechy, kterou Petr Čejka Band natočil pro potřeby velkého blaňského koncertu na Konopišti. A to takže ve studiu Petra Kocfeldy. Velmi zkušený hudební ředitel rádia Blaník Dušan Kotora však prohlásil, že posluchači jsou zvyklí na atmosféru původní nahrávky a měl pravdu. Píseň se tedy nadále vysílá ve verzi z roku 2002 a podle vašich ohlasů to vypadá, že ji máte pořád rádi. A tak vám ji dnes a rád znovu připomenu. Ať se vám líbí, mějte se a smějte se. Váš blaňský kámoš Karel Wagner. Ahoj. Česká hudební kronika Rádia Blaník. Žil Adam v ráji, cítil se sám, řekl mu pán Bůh, ženu ti dám, udřeš se za to, až přijdeš na to, jak se to dělá a dělat se to má. Jednou je málo, desetkrát moc, pětkrát to stačí za celou noc. Za pravdu dáte, až poznáte, jak se to dělá a dělat se to má.